Než začneme, mám na vás malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů. Je to pro mě nesmírně důležité číslo. Proto prosím klikněte na tlačítko odebírat, subscribe. Je to jen jedno malé kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace do vytváření dalších a dalších videí. Moc vám všem děkuju. V klidné tichosti lednové aljašské noci se obloha náhle rozestoupila pod přízračným zářením. Mickey, nyní žijící poklidnější život po svých dnech u letectva, stál před svou chatou, když spatřil ohnivý objekt křižující oblohu. Jeho žhnoucí stopa protínala hvězdy, než se s ohlušujícím rachotem zřítil do zamrzlého lesa jen pár mil daleko. Bez váhání Mickey popadl svůj teplý kabát a nouzový batoh. Jeho pilotní instinkty se okamžitě projevily. Někdo mohl potřebovat pomoc a on mohl být jedinou šancí. Jeho starý, ale spolehlivý náklaďák se s duněním probudil k životu a zamířil k místu havárie. Veden žhnoucím zářením na noční obloze dorazil k blízkosti nehody. Mickey zaparkoval svůj náklaďák za hustou vrstvou stromů a pokračoval pěšky. Vzduch páchl spáleným kovem a ozónem, jasný znak, že to, co spadlo, nebylo obyčejné meteorit ani satelit. Když se přiblížil, uviděl trosky toho, bez pochyby mimozemské vesmírné lodi, zapuštěné do zmrzlého sněhu. Mickey opatrně vylezl na pokroucený kov. Trup lodi se otevřel a odhalil blikající interiér, osvětlený panely s mimozemskými symboly a tlumenými světly. Uvnitř našel chaoticky jiskřící kabely a zbytky něčeho, co vypadalo jako rozházené ovládací panely. Pak uslyšel slabé zasténání pod zbortěným panelem. Pohyboval se směrem ke zvuku, odsunul sutiny a našel mimozemskou dívku. Její kůže se leskla jako polární záře na obloze nad ní, barvy se jemně přelévaly. Zjevně byla zraněná a zápasila o dech. Počkejte, jsem tu, abych vám pomohl, řekl Mickey jemně, jako by ho mohla pochopit. Opatrně zvedl panel z jejich nohou. Její zranění zahrnovala hlubokou ránu na noze a zdálo se, že má mnoho pohmožděnin, ale žádné zranění se nezdálo bezprostředně ohrožovat život. Pomocí svého nouzového batohu jí co nejlépe obvázal nohu a pomohl jí posadit se. Její oči se otevřely a jemně se zableskly světle modrým odstínem, zjevně se s viditelnou námahou zaostřovaly na Mickeyho. Promluvila sérií jemných hudebních tónů, které byly zjevně jazykem, i když žádným, který by Mickey mohl rozluštit. Nemusíte se ani snažit mluvit, řekl Mickey. Dostanu vás odsud, ať už tomu rozumíte nebo ne. Zdálo se, že vycítila jeho záměr pomoci. Její tělo se trochu uvolnilo. Mickey ji podpíral, zatímco se pomalu vraceli k jeho náklaďáku. Položil ji na zadní sedadlo a zakryl ji dekami, aby ji ochránil před mrazivými teplotami. Během jízdy zpět do své chaty Mickeyho mysl pracovala na plné obrátky. Věděl, že by to měl nahlásit svým starým kontaktům u armády, ale něco ho zadržovalo. Byla zjevně zranitelná a sama. Alespoň prozatím, dokud nepochopí víc, ji udrží v bezpečí a skrytou ve své chatě. Zatímco jí pomáhal do chaty a zařizoval jí provizorní lůžko, Mickey se zamýšlel nad důsledky svého rozhodnutí. Ať už přijde cokoliv, věděl, že se jeho život tu noc navždy změnil. Podíval se na mimozemskou dívku, jejíž hrudník se rovnoměrně zvedal a klesal, a cítil sílící odhodlání. Ochrání ji bez ohledu na všechno. Uvnitř tepla Mickeyho chaty se mimozemská dívka, pojmenovaná Ira, postupně zotavovala. Aljašská zima venku kvílela, ale pevné stěny udržovaly chlad na uzdě. Během následujících dnů Mickey pozoroval Irinu rekonvalescenci a všiml si její odolnosti navzdory zraněním. Použil starou tabletu k dokumentaci jejich symptomů a zotavení, v domnění, že by jí to mohlo pomoci pochopit její biologii. Ira se mezitím pomalu adaptovala na své nové prostředí. Její počáteční únava ustoupila opatrné zvědavosti vůči Mickeymu a jeho světu. Navzdory jazykové bariéře, přes kterou se začaly dorozumívat gesty a výrazy, se Mickey dozvěděl, že něčemu v angličtině rozumí, i když mluvit se zdálo nad její možnosti. Jedné noci, když na obloze tančila polární záře, na ní Ira ukázala a pak na sebe. Mickey přikývl, uvědomil si, že se mu snaží říct, že pochází z místa ve vesmíru, kde jsou taková světla běžná. Ukázal jí mapu galaxie na svém počítači a ona nadšeně ukázala na vzdálený sektor. Její prsty proplétaly cesty mezi hvězdami. Její domov byl zjevně daleko za dosahem lidstva. Uvědomujíc si vážnost situace, Mickey věděl, že Ira potřebuje víc než jen lékařskou pomoc. Potřebovala poslat vzkaz domů. Nainstaloval starý rádiový vysílač v naději, že zachytí nějakou frekvenci, kterou její lidé používali. Ira ho pozorně sledovala, její oči se leskly, analyzovala každý jeho pohyb. Občas jemným dotykem vedla jeho ruce, aby provedl přesnější úpravy.
Jak noci ubíhaly, seděli spolu u zařízení, ladili a otáčeli voliči. Nakonec sérii ostrých pípnutí přerušila hluk. Iřina tvář se rozzářila směsí radosti a úlevy a rychle odpověděla složitou sérií tónů. Po napjatém čekání se stroj znovu oživil a melodický mimozemský hlas naplnil místnost a promlouval v jejím jazyce. Ira rychle hovořila. Její hlas byl směsicí naléhavosti a vzrušení. Mickey pozoroval, nerozuměl ani slovům, ale cítil tíhu okamžiku. Když konverzace skončila, Ira se k němu otočila s pochmurným výrazem. Nakreslila rychlé a živé obrazy své planety Valoria a lidí uvězněných v něčem, co vypadalo jako bitva. Ukázala na sebe a pak na obrazy, jasně naznačila, že je klíčovou postavou v probíhajícím konfliktu. Mickey si uvědomil, že Ira není jen mimozemšťan. Byla politický uprchlík, možná dokonce královská osoba, prchající před silami, které ji chtěli zajmout nebo zabít. Zodpovědnost na něj tížila, ale jeho rozhodnutí jí pomoci se cítilo správnější než kdy jindy. Té noci, zatímco Ira spala, Mickey seděl u ohně a přemýšlel o obrovskosti toho, co ho čeká. Vstoupil na neznámé území, daleko za hranice jakýchkoliv výzev jeho předchozího života. Ale odhodlání v Iřiných očích a její důvěra v něj posílili jeho rozhodnutí postavit se tomu, cokoliv přijde. Budou to čelit společně. Jak Ira znovu nabývala sil, stejně tak rostl Mickeyho strach o její bezpečí. Zprávy o havárii mimozemské lodi nezůstaly bez povšimnutí a bylo jen otázkou času, než zvědavost nebo nepřátelství přivedou nežádoucí návštěvníky k Mickeyho dveřím. Potřebovali se pohnout a jedné časné ráno, když první světlo úsvitu klouzalo po zasněžené krajině, Mickey naložil svůj nákladák zásobami. Nyní mohla chodit s trochou pomoci a ona ho těsně následovala, její smysly ostražité vůči jakémukoliv náznaku nebezpečí. Mickey se rozhodl, že se vydají hlouběji do divočiny, k staré lovecké chatě, o které věděl, že je odlehlá a mimo síť, což by jim poskytlo dočasný úkryt. Při jízdě po klikatých lesních cestách byla Irina úzkost hmatatelná. Její oči upíraly na zrcátka, hledala jakýkoliv náznak pro následování. Její obavy nebyly neopodstatněné. Elegantní tmavé vozidlo, které sem nepatřilo na nerovném terénu, se objevilo za nimi. Bylo jasné, že je sledují. Mickey tlačil svůj starý nákladák co nejrychleji, ale nemohl se rovnat pronásledovatelům. Moderní technologie. Uvědomil si, že jim nemůže uniknout. Prudce zabočil na méně frekventovanou cestu v naději, že je ztratí v hustém lese. Pronásledování se zintenzivnilo a pronásledovatel dorovnával každý jeho pohyb. Právě když se situace zdála beznadějná, Ira ukázala na úzkou průrvu mezi dvěma stranami. Byl to risk. Průrva byla sotva dost široká pro nákladák, ale byla to jejich jediná šance. Mickey nasměroval nákladák do průrvy, jejíž větve škrábaly po stranách vozidla, když se jim prodírali. Pronásledovatel zaváhal a poskytl jim několik klíčových momentů k rozšíření vznikající mezery. Po vyjetí z průrvy se ocitli v odlehlé oblasti s hustým podrostem. Mickey zavezl nákladák k hromadě stromů, které ho zakryly větvemi a listím, aby se zamaskoval. Pokračovali pěšky, Ira vedla s překvapivou obratností vzhledem k její nedávné rekonvalescenci. Hodiny později dorazili k lovecké chatě. Byla rustikální a holá, ale poskytovala krytí a bezpečí, které potřebovali. Po usazení Ira vysvětlila, že pronásledovatel pravděpodobně byl lovec odměn z její planety, zběhlý ve sledování a neúnavný ve svém pronásledování. Její lidé, Boranové, byli známí svou technologickou zdatností, což stěžovalo vyhýbání se zajetí. Mickey nainstaloval obvodové alarmy a pasti, přičemž se opíral nejen o svůj vojenský výcvik, ale také o dovednosti přežití, které zdokonalil během let na aljašské divočině. Mezitím sestrojil primitivní komunikační zařízení z dílů, které zachránila z trosek své lodi a které trvala na tom, že se sebou přinese. Jeho plánem bylo vyslat nouzový signál jakýmkoliv Boranům, kteří by se mohli nacházet v blízkosti země, v naději, že tam budou její spojenci. Té noci, když hlídali obvod chaty z bezpečí jejich dřevěných stěn, se mezi nimi zrodilo nové pouto, utvořené v zkoušce sdíleného nebezpečí. Už nebyli jen muž a mimozemšťanka. Byli to soudruzi, každý bojující nejen za Irinu věc, ale i za vzájemné přežití. Dny po jejich těsném útěku byly plné neklidné ostražitosti. Mickey a Ira se dokázali vyhnout odhalení, ale hrozba se vznášela jako stín nad jejich křehkým útočištěm. Když se připravoval na to, co přijde, Mickey věděl, že potřebují pomoc, více zdrojů a odhodlaných spojenců, aby rozšířili své obranné schopnosti. Mickey kontaktoval staré známé ze svých dnů u letectva.
Lidi, kteří opustili službu za záhadných okolností a o kterých se šuškalo, že našli nehumánní technologii. Pokud by někdo dokázal pochopit a uvěřit jejich situaci, byli by to oni. Za několik dní dorazili do chaty dva jeho bývalí kamarádi, Jack a Sophia. Zpočátku skeptičtí, jejich pochybnosti zmizely, když se setkali s Irou a vyslechli její příběh. Byli fascinováni její technologií a chápali její těžkou situaci. Oba během své služby zažili setkání s nevysvětlitelnými vzdušnými jevy a byli součástí tajné skupiny, která se takovými incidenty zabývala. Sophia, která měla zkušenosti s komunikační technologií, se okamžitě pustila s Irou do vylepšování mimozemského komunikačního zařízení. Mezitím Jack začal plánovat obranné strategie, zaváděl sofistikovanější obvodové alarmy a maskoval jejich polohu před leteckým a pozemním dohledem. Jejich společné úsilí přineslo ovoce. Jedné noci, když vylepšené komunikační zařízení s komponenty, které Sophia získala, zachytilo slabý signál. Byl to kódovaný vzkaz od průzkumné lodi Boranu, ukryté na oběžné dráze země, hledající jakýkoliv signál od Iry. Vzkaz byl jasný. Pomoc byla blízko, ale s ní i nebezpečí. Útlak na Valorii zesílil a Iřini nepřátelé využívali veškeré své zdroje, aby ji vystopovali. Skupina se rozhodla přesunout na novou lokalitu, aby vyslala silný signál průzkumné lodi Boranů. Zvolili odlehlou horskou oblast známou minimálním elektromagnetickým rušením. Cesta byla riskantní, protože potřebovali přepravit Iřino choulostivé vybavení. Sice se nenápadně, zatímco se vyhýbali odhalení ze strany lovce odměn, který je stále nemilosrdně pronásledoval, když cestovali na nové místo. Mieke a Ira si povídali o své domovské planetě, kultuře svého lidu a jejich technologických pokrocích. Ira sdílela příběhy o rozlehlých městech Valorie a bioluminescenčních lesích, které pokrývaly její povrch. Mieke zase sdílel své vlastní příběhy ze země, jejich rozmanitých kultur a přírodní krásy, kterou zažil. Jejich výměna prohloubila jejich pouto a uzavřela propast mezi jejich světy. Po příjezdu na místo v horách tým neúnavně pracoval na zřízení komunikačního spojení. Jack a Sophia hlídkovali v oblasti, zatímco se Mieke a Ira soustředili na sladění zařízení s koordináty poskytnutými průzkumnou lodí Borana. Po několika hodinách se zařízení rozsvítilo a navázalo se stabilní spojení. Byl odeslán Iřin zpráva, žádost o evakuaci a zpráva o politickém vření ve Valori. Teď už jim nezbývalo nic jiného, než čekat na odpověď v naději, že jejich signál padl na správná ucha a pomoc dorazí brzy. V klidné horské noci, pod bdělým okem hvězd, se skupina usadila, vědoma si toho, že nadcházející dny přinesou nové výzvy, ale poprvé od svého příchodu cítila Ira jiskřičku naděje, posílenou nepravděpodobným spojenectvím pozemšťanů, kteří ji doprovázeli. Horský úkryt poskytoval dočasné pohodlí, ale skupina věděla, že jejich bezpečnost je nejistá a dny trávili vylepšováním obrany a přípravou na možnost střetu s lovcem odměn. Iřin nouzový signál byl vyslán, ale odpověď jejího lidu zůstávala mučivě vzdálená. Jednoho rána, když Mieke prohlížel oblast, si všiml anomálie na jednom z monitorů. Nečekané pohybové vzorce naznačovaly, že už nejsou v divočině sami. Někdo nebo něco metodicky prohledávalo oblast, kde lovec odměn obnovil svou stopu. Mieke rychle svolal skupinu a načrtl plán. Museli přelstít lovce odměn. S využitím lestí a dezinformací se Jack a Sophia pustili do vytváření falešných stop vedoucích pryč od jejich úkrytu, zatímco Mieke a Ira pracovali na technologičtějším přístupu. Pomocí částí komunikačního zařízení sestavili řadu malých dronů podobných zařízení schopných vysílat signály imitující Iřin jedinečný biologický podpis, rozmístěných v různých směrech v naději, že zmátnou jakékoliv senzory, které by lovec odměn mohl používat. Mezitím Ira pocítila vlnu odhodlání. Navzdory své touze po domově si začala vážit drsných krajin země a odolnosti jejího lidu, vlastností, které viděla odražené v Miekeovi. Společně posílili své pouto a proměnili svůj společný boj v hluboké spojenectví. S příchodem noci skupina monitorovala své pasti. Hodiny plynuly bez jakýchkoliv známek lovce odměn, ale zůstali ostražití, střídali se ve službě. Náhle, těsně před úsvitem, jeden z monitorů ukázal krátký, ale intenzivní signál. Jedna z návnad byla zachycena. Pomocí sledovacího signálu vystopovali pohyb lovce odměn. Byl sám, což jim poskytlo mírnou výhodu. Mieke vymyslel riskantní plán. Přepadnou ho v blízkém úzkém průsmyku, kde Jack a Sophia připravili léčku. S tím, jak se pozice ustálily, byla napětí hmatatelné. Lovec odměn, zabalený do pokročilého stealth vybavení, byl impozantnější, než očekávali. Nicméně prvek překvapení byl na jejich straně. Když vstoupil do průsmyku, Sophia aktivovala pasti, které ho na okamžik zapletly.
Lovec odměn se rychle vzpamatoval, přeřízl síť zařízením, které vydalo soustředěný energetický paprsek. Než se stačil zcela osvobodit, přistoupili Jack a Meeke. Konfrontace byla krátká. Lovec odměn, ačkoliv početně převýšený, byl podroben. Pod hrozbou dalšího odporu se nakonec podvolil. Meeke k němu přistoupil s nadějí na získání informací o tom, kdo ho najal. Když lovec odměn pochopil vážnost své situace, nabídl jim informace výměnou za své propuštění a odhalil, že byl najat konkurenční frakcí ve Valory, která se snažila eliminovat Íru, aby jí zabránila v nárokování jejího legitimního postavení ve své společnosti. Tyto informace byly dvousečnou zbraní, potvrdili Iřin význam a to, jak daleko by její nepřátele zašli, aby ji zastavili, ale také podtrhli podporu, kterou musela mít doma. Skupina se rozhodla lovce odměn zadržet, dokud nezajistí bezpečný odvoz pro Iru. S východem slunce nad horami pocítil tým obnovený smysl pro účel. Nejenže přežili další střet, ale také získali cenné zpravodajské informace. Iřino odhodlání vrátit se a bojovat za svůj lid se posílilo s podporou jejich pozemských kamarádů, kteří přišli sdílet její věc. Po střetu s lovcem odměn cítil tým směsici triumfu. Podařilo se jim zajmout formidable nepřítele a získat kritické informace. Ale bylo jasné, že jejich výzvy zdaleka neskončily. Odhalení lovce odměn jasně ukázala, že Iřini nepřátelé byli odhodlaní a vynalézaví. Skupina musela jednat rychle, aby zajistila bezpečný návrat Íry do Valorie. S komunikačním zařízením, nyní plně funkčním a neustále monitorovaným Sofií, skupina čekala na odpověď z valorské průzkumné lodi, zatímco Meeke a Jack se soustředili na výslech lovce odměn v naději, že získají další podrobnosti o silách, které se Íře staví. Lovec odměn, smířený se svým osudem, odhalil, že mocná frakce ve Valory zosnovala převrat. Obávali se, že Ířiny pokrokové názory podkopou jejich kontrolu nad planetárními zdroji. Také odhalil, že monitorovali vysílání ze Země, což znamenalo, že Meekeova poloha brzy bude opět ohrožena. S těmito znalostmi se skupina rozhodla znovu se přesunout, tentokrát do opuštěného průmyslového místa, o kterém Sofia věděla, že je méně ideální z hlediska pohodlí, ale nabízí lepší obranné možnosti a je obtížněji přístupné, což jim dává strategickou výhodu. Když se připravovali na přesun, konečně dorazila odpověď. Statická přes komunikační zařízení. Valorská průzkumná loď obdržela Iřinu zprávu a plánovala evakuaci. Situace však byla delikátní. Průzkumná loď se musela vyhnout odhalení svými protivníky, kteří uvalili blokádu kolem Země, aby zajali Íru. Plán evakuace vyžadoval přesné načasování a koordinaci. Průzkumná loď by mohla na krátkou dobu prolomit blokádu a dosáhnout specifické sady souřadnic v úzkém časovém okně. Íra a skupina by museli být na těchto souřadnicích v přesný okamžik. Skupina neúnavně pracovala na přípravě Íry, cítíce tíhu jejího nadcházejícího návratu. Sdílela více o svých nadějích pro svou planetu, představovala si Valory, kde se moc distribuovala rovněji a technologické pokroky byly využívány ve prospěch všech jejich obyvatel, nejen elity. Její odhodlání inspirovalo všechny, aby posílili své odhodlání dovést svou misi do konce. Den evakuace nadešel a skupina dosáhla určených souřadnic, čisté mítiny daleko od jakékoliv obvyklé cesty. Zřídili perimetr, zatímco Íra se postavila na otevřené prostranství, čímž se stala viditelnou pro senzory průzkumné lodi. S blížícím se okamžikem napětí stoupalo. Všichni byli ve střehu, skenovali oblohu a okolí pro jakékoliv známky rušení. Pak, uprostřed ticha, které se zdálo téměř surrealistické, slabé bzučení přešlo z šepotu do řevu. Neviditelná a sotva viditelná průzkumná loď se stoupila na mítinu. Náhle se senzory rozezněly. Alarm. Další loď se blížila, nepochybně vyslaná frakcí, která byla Íře proti. Skupina se připravila na konfrontaci, ale právě když se nepřátelská loď objevila, průzkumná loď vypustila spršku neletálních zbraní a protiopatření, která dezorientovala útočníky a získala dostatek času na to, aby byla Íra přepravena na palubu její lodi. Když Íra stoupala, otočila se k Meekeovi a ostatním, její oči vyjadřovaly hlubokou vděčnost a slib. Průzkumná loď zmizela stejně rychle, jak se objevila, zanechávajíc za sebou vír listí a skupinu pozemšťanů, kteří právě změnili směr mimozemského občanského konfliktu. Meeke, Jack a Sofia sledovali oblohu se těžkým srdcem, ale s nadějí, že udělali víc, než bylo jejich povinností, aby ukázali, že lidstvo se může skutečně postavit po bok ostatním rasám vesmíru jako rovní. Když balili, aby opustili mítinu, jejich spojenci věděli, že toto dobrodružství změní jejich životy navždy způsoby, které si ještě nedokázali představit. Když průzkumná loď, která je přepravovala, zmizela mezi hvězdami, Meeke pocítil směs úlevy a melancholie.
Jack a Sofia se vrátili na svou provizorní základnu, každý ponořen do svých myšlenek o událostech, které se odehrály. Ira byla v bezpečí na cestě, aby si nárokovala své místo ve valorské společnosti, ale její absence zanechala hmatatelnou prázdnotu. Následující dny byly naplněny klidnou a reflexivní atmosférou. Míke trávil dlouhé hodiny pohledem na oblohu. Přemýšlel o Iřině osudu a budoucnosti jejího světa. Přemýšlel o její vizi Valorie, jejich nadějích na mír a spravedlnost a o tom, jak odlišné a přesto podobné byly její boje těm pozemským. Jednoho odpoledne, když slunce zapadalo za obzor a vrhlo zlatou záři na drsnou krajinu, se Míkeův satelitní telefon ozval bzučením. Byl to vzkaz od Iry, odeslaný z její průzkumné lodi, když kroužila nad bezpečným útočištěm daleko od valorského prostoru. Připravovala se na budoucí výzvy, shromažďovala své spojence a plánovala svůj návrat k moci. Její zpráva byla stručná, ale plná tepla a odhodlání. Míke sdílel zprávu s Jackem a Sofií, kteří balili vybavení a diskutovali o svých dalších krocích. Zpráva jim pozvedla náladu a potvrdila, že riziko, které podstoupili, spojenectví, která navázali, byly pro věc, která pokračovala i po jejich přímém zapojení. Trio se rozhodlo, že je čas rozpustit svůj dočasný tábor. Potřebovali se vrátit do svých životů anonymity, která je chránila, ale nyní jim sloužila jako štít proti jakýmkoliv důsledkům jejich činů. Když nakládali a nahrávali poslední vybavení do dodávky, Míke navrhl poslední přípitek. Shromáždili se kolem malého ohně, noc byla chladná a jasná. Na nové přátele přes hvězdy a na naděje, za které stojí za to bojovat, řekl Míke a zvedl svou čutoračku. Jack a Sofia opakovali jeho sentiment. Každý cítil pocit úspěchu a zvědavosti na to, co jim přinese budoucnost. Po návratu do své chaty se Míke nedokázal vrátit ke své staré rutině. Dobrodružství ho změnilo. Rozšířilo jeho svět způsoby, které si nikdy nedokázal představit. Jeho domov, kdysi útočiště, se nyní zdál příliš malý, příliš izolovaný. Začal studovat, dozvěděl se více o vesmíru, o dalších hlášených setkáních s mimozemským životem a o místě lidstva v širším vesmíru. Týdny se proměnily v měsíce a Míkeovo neklid se prohluboval. Začal se účastnit konferencí pro navázal spojení s dalšími, podobně smýšlejícími lidmi, kteří věřili v existenci mimozemského života a v důležitost přípravy na budoucnost, v níž by Země byla součástí větší komunity planet. Jednoho rána, když Míke procházel články z nedávného sympózia o mezihvězdných vztazích, dorazila další zpráva od Iry. Její tón byl plný naděje, zajistila si vlivnou pozici a začala zavádět změny, o kterých snila. Mluvila o Valorii, nyní na cestě k obnově a jednotě, a pozvala ho, aby se přišel podívat na plody své práce. Přijď a uvidíš hodnotu, za kterou bojuji, napsala. Míke odložil možnost cestovat na jinou planetu a znovu spatřit Iru, což v něm zažehlo novou jiskru. Myšlenka byla skličující, ale zároveň vzrušující. Uvědomil si, že jeho cesta s Irou neskončila, jen vstupovala do nové fáze. Rozhodnutý Míke se začal připravovat. Kontaktoval lidi, které poznal, prozkoumal logistiku mezihvězdných cest a dal do pohybu kola pro své nadcházející velké dobrodružství. Když se pustil do příprav na svou další velkou cestu, Míke cítil hluboký smysl pro účel. Už nebyl jen svědkem historie, byl její součástí, mostem mezi zemí a hvězdami. Když si balil na cestu na Valoriu, cítil se připraven na to, co ho čeká, poháněn příslibem setkání a nekonečnými možnostmi vesmíru. Cesta na Valoriu se nepodobala ničemu, co si Míke kdy představoval. Když se země rozplývala v dálce za ním, cítil směs ztráty a hlubokého vzrušení. Hvězdy před ním už nebyly vzdálenými body světla, ale branami k novým zážitkům, k setkání, které se před několika měsíci zdálo nemožné. Když se Míkeova loď konečně dostala do vesmírného prostoru Valorii, byl ohromen krásou Iřina světa. Valoria byl planeta zářivých barev s rozlehlými městy, která se třpytila pod světlem jejich dvojitých sluncí a rozsáhlými zářícími lesy, které se táhly až k obzoru. Jeho srdce se rozbušilo, když se loď snášela k hlavnímu městu, kde na něj čekala Ira. Jejich setkání bylo dojemné a plné úžasu. Přivítala ho nejen jako hrdinu jejího světa, ale jako drahého přítele a důvěrníka. Ukázala mu změny, které její vedení přineslo. Technologické pokroky, které byly kdysi úzkostlivě střeženy elitou, nyní zlepšovaly životy celého jejího lidu a rozdělení, která kdysi kazila její společnost, se pomalu hojila. Následující dny Míke poznal valorijskou kulturu a její lid. Zúčastnil se shromáždění,
kde se projednávaly politické reformy, navštívil akademické instituce, které zkoumaly mezihvězdné cestování a ochranu životního prostředí a procházel se po trzích, kde byl vliv země již patrný, výměna zboží a myšlenek. Ira ho zavedla do bioluminescenčních lesů Valorii, kde kráčeli pod zářením její flóry. Právě zde, v tomto surrealistickém krajině, nalezli okamžik klidu. Ira hovořila o svých plánech do budoucna, o svých nadějích na spojenectví se zemí a o svém snu o galaktické komunitě, kde by bytosti ze všech světů mohly sdílet znalosti a žít v harmonii. Když společně pozorovali západ slunce, který maloval oblohu barvami, které by žádný pozemský západ slunce nemohl překonat, Ira se otočila k Míke a vzala ho za ruku, jemně, ale plná nevyřčeného slibu. Věděla jsem od chvíle, kdy jsi mě zachránil, že naše osudy jsou propletené, řekla. Nejen naše, ale i naše světy. Míke se jí podíval do očí a viděl vůdkyni, kterou se stala, a přítele, po kterém toužil. Byl to jen muž, který našel mimozemšťana v lese, řekl s úsměvem. Ale teď vidím budoucnost, jejíž součástí chci s tebou, s Valorií, být. Strávili spolu více času prozkoumáváním Valorií. Každý den posilovali pouto mezi sebou a mezi svými světy. Míkovo putování, které začalo nouzovým přistáním a bojem o přežití, ho nyní proplétalo do struktury valorijské společnosti. Jak se jeho návštěva blížila ke konci, otázka jeho návratu na zemi nabývala na důležitosti. Ale v srdci Míke věděl, že jeho místo je zde, na Valorii. Jeho život na zemi se zdál jako vzdálená vzpomínka, když přijal svou novou roli v tomto rozsáhlém vesmíru. Kapitola jeho života, která začala nečekanou nehodou, ho sem zavedla. Ke slibu danému pod cizí oblohou, ke slibu sdílených osudů a společné budoucnosti. Míke a Ira zůstali spolu a hleděli na hvězdy, které je kdysi oddělovaly, ale nyní nesli příslib jejich společných snů, svědectví o síle odvahy, přátelství a lásky napříč hvězdami. Děkuji vám, že jste toto video doposlouchali až do konce. Opravdu si vážím každého okamžiku, který jste tu strávili se mnou. V tuto chvíli jsme na cestě k dosažení našeho prvního milníku, 1000 odběratelů. Pokud vás příběhy, které vyprávím, alespoň trochu chytily za srdce, podpořte mě prosím kliknutím na tlačítko odebírat. Každý váš odběr je pro mě obrovskou motivací, abych pokračoval ve psaní a přinášel vám další hodnotné příběhy.